Ahojte přátelé a všichni příznivci nejmotorističtější motoristické disciplíny, a to rally. Rally je bez pochyby to nejkrásnější a nejvzrušivější, co svět z vůní benzínu může nabídnout. A máme to tady. Svět motoristického sportu může slavit nového mistra světa. Kto se jim stal? A kto zůstal v poli poražených? To se dozvíte v této súhrnné reportáži. Ale pojďme pěkně po pořádku. Určitě si pamatujete problémy, které mohly způsobit zrušení našeho skvělého šampionátu. Ale po náročných jednáních se podařilo věci napravit a zástupci automobilky Škoda uznali, že mistrovství světa je vlastně pro ně skvělá reklama a dokonce se rozhodli je podporovat a pro mistra světa připravili výjimečnou cenu, která mu bude doručená v nasledujícím období. Poslední podnik o celkové délce 64 km byl složen ze 4 šotolinových a 5 asfaltových rychlostních zkoušek. Počasí na radost jezdců a diváků bylo přímo ideální. Teplota kolem 22 stupňů Celsia a bez rážek. Na start se postavilo 41 posádek z převážné části zahraničních. Úvod rally se nesl v duchu souboje mezi dvěma velkými favority, Radkem Lamem a Karlem Scheinovým. Oba jezdci však preferovali různé taktiky boje. Radek jel svou zodpovědnou a velmi rýchlo jízdu a Karel až moc tlačil na pilu, z čehož vyplynuly zbytečné chyby, jako například trefený balík slámy či nějaký ten kámen. Hezkými výsledky se během rally prezentoval Vladimír Rybár, který ve svých opratech pevně držel průběžné 3. místo. Škoda, že se moc nedařilo Ondřejovi Smetanovi. Tento nesporně talentovaný a velmi rýchly pilot mohl pěkně míchat karty v celkovém pořadí, ale bohužel štěstěna nebyla k němu nakloněna. V polovině soutěže měl Radek pohodový náskok 1,5 minuty před druhým Karlem, který sám přiznal, že už je nasraný a jde na takzvaného bezmozka. Správně zvolená taktika Radka Lamu nakonec rozhodla o jeho vítězství před druhým Karlem Scheinovým. Na fantastickém 3. místě v závěrečném podniku mistrovství světa skončil Vladimír Rybár. A teď se pojďme věnovat celkovému pořadí mistrovství světa se Škodou 130 RS. Šampionátu se zúčastnili převážně evropské posádky, ale své zástupce měli i Američané, Australané, Filipínci, Turci a velkou raritou byl jezdec Antarktidy. Všichni sváděli pamětihodné souboje, při kterých šíleli davy diváků. Byli jsme svědky neuvěřitelných příběhů s dobrými konci, ale na druhé straně jsme viděli plakat i drsné chlapy, kteří neunesli tíhu porážky. S klidným svědomím můžeme tvrdit, že to bylo skutečné mistrovství, také, které neupadnou nikdy do zapomenutí, že to byla opravdu vzrušující jízda pro všechny zúčastněné, jezdce, diváky, ale i pro organizátora. Přátelé, z radosti vám sděluji, že všechny 3 tituly skončily nakonec v českých rukou. Titul druhý vicemistr světa se Škodou 130 RS
získal Jan Lexa. Titul první vícemistr světa se Škodou 130 RS získal Karel Šejnoha. A teď řeknu jméno, které si zaslouží nejvíce uznání a respektu. Vážené dámy, vážení pánové a vážení adolescenti. Světovým šampiónem a titul mistra světa se Škodou 130 RS získává Radek Lama. Všichni mu samozřejmě gratulujeme, gratulujeme a gratulujeme. Přátelé, zní to neuvěřitelně, ale sen se stal skutečností. A my jsme byli účastníky výjimečného mistrovství světa se Škodou 130 RS. Už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásné, klidné a veselé svátky a bohatého sim racingového Ježiška. Čaute a držte se nejen na trati. A na závěr ještě perlička v podobě krátkého rozhovoru s organizátorem. Tak Pilko, co tě vedlo k uspořádání tak skvělého šampionátu? No neviem, či zrovna by som ho nazval skvelým, ale ak bol z neho nadšený aspoň jeden človek, ja som úprimne rád. Ale Pilko, načta skromnosť, ja si myslím, že byli možná i dva spokojení. No a proč rovno mistrovství světa? Nestačilo ti udělat třeba jen v okresnej Přebor, případně krajskej? I to by už bylo hodně, ne? Ja som v podstate flákač a lenivec. A s prokrastináciou si tykám. Ale v tomto prípade som si povedal, že spravím niečo skutočne veľké. Nech to stojí za to. A keď už do toho idem, tak poriadne, so všetkým, čo k tomu patrí. A idem do toho naplno. Nech všetkým padne sánka, alebo nech sa všetci poserú. Však ja všetkým ukážem a nech to stojí, čo to stojí. Nech je to mega. Tak asi preto. Dobře, Pilko, co na to říct? Snad jen, že pro věc zapálené lidi nikto nemá rád. Snad budeš výnimkou. Tak děkuji za rozhovor a přeju ti. Pán redaktor, a môžem niekoho pozdraviť? Prosím. Ale jistě, Pilko, klidně pozdrav. Stejně to nikdo nekouká. Ja chcem pozdraviť moje ovečky. Moje milované ovečky. Mám vás veľmi rád a veľmi vás zdravím. Pozdravil by som aj barana, ale toho nemám rád. Minule mi ublížil. Počuješ, barán? Teba nezdravím. Zdravím iba ovečky a ty skap závisťou. Co k tomu říct, vážení diváci? Snad jenom, že všichni doufáme, že to vše bylo napoprvé a taky naposled.